Poslední červnový pátek se rozdávalo v otrokovických školách vysvědčení. Děti se těšili z jedniček i pochval a nemohli se dočkat začátku prázdnin. Ty budou letos o něco delší, jelikož další školní rok začíná až 3. září. Závěr školního roku si užili také děti díky zahrádkářům z Radovánek. Ti pro ně v tradičním posledním víkendu před prázdninami připravili dětský den plný pohádek a zábavy. Tady tuto akci pořádá Český zahrádkářský svaz Radovánky. Je to druhý ročník s tím, že loni jsme to měli pro členy zahrádkářského svazu. V letošním roce jsme to udělali jak pro členy zahrádkářského svazu, tak pro občany z Otrokovic. Já si myslím, že vzhledem k účasti, která je, a vzhledem k tomu, jak se to loni líbilo, že půjde asi stejná odezva tak, jak loni, takže bych to hodnotil, dá se říct, stejně. Je obrovská ta účast, nevěděli jsme, nedokázali jsme odhadnout, kolik těch lidí tady budeme mít, nebo těch dětí hlavně teda. Snad nám všechny věci, kterých jsme nebylo málo, postačí na ty stanoviště, bylo jich asi pomalu 11 tisíc těch drobností. Už dneska tady jednoho máme. Co peklo schvátí, už nenavrátí. Je venku? Já to musím zkontrolovat. Já bych chtěl moc poděkovat těm sponzorům, ale hlavně bych chtěl také poděkovat všem, kteří se této akce jakýmkoliv způsobem zúčastnili, pomohli tuto akci udělat, protože na to skutečně musel být čas a mnoho z nich si na to bralo i dovolenou. Chtěli bychom navázat i příštím roce na tuto tradici s tím, že to nepůjde, bude to jako dětský den, ale vzhledem k tomu, že to bylo loni v těch otrokovických novinách udělané jako Radovánky na Radovánkách, nazveme příští ročník Radovánky na Radovánkách.
Pozitivní zpráva pro obyvatele města přišla z radnice. V Otrokovicích se daň z nemovitosti letos zvyšovat nebude. Zástupci koaličních stran ve vedení města se shodli, že zachovají stávající výši daně z nemovitostí. Je to zejména z důvodu toho, že si dobře uvědomují nelehkou situaci rodin i podnikatelů ve městě a tímto krokem se jim snaží vyjít vstříc. To znamená, že pro následující období se daň z nemovitostí zvyšovat ve městě Otrokovice nebude. Přestože názor na problematiku daně z nemovitosti nebyl jednotný, shodly se všechny strany na postupu, který budou preferovat, tedy zachovat stávající výši. Otrokovice tak patří k segmentu obcí a měst, kde je daňové zatížení malé. Místní koeficient je zde stanoven ve výši 1 a podnikatelský ve výši 1,5 násobku, což město řadí mezi obce s nejníže stanovenou daní z nemovitosti v celé České republice. Obec má přitom zákonnou možnost výběru daně z nemovitosti ovlivnit, jednak stanovováním koeficientů, které následně vstupují do výpočtu daně z nemovitosti, případně stanovením osvobození od daně z nemovitosti za podmínek daných zákonem. Ženský pěvecký sbor Otrokovice má za sebou další prestižní vystoupení. Tentokrát zazněly hlasy otrokovických žen přímo ve Valčlínských zahradách Senátu parlamentu České republiky. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítala ve Valštejnské zahradě, která je součástí Valštejnského paláce, sídla Senátu parlamentu České republiky. Dnes se nám představí ženský sbor Otrokovice, který jsem pozvala paní senátorka Jana Juřinčáková. Já vždycky říkám, že nic není náhoda. Já když jsem pozvala otrokovické umělce, tak tady vlastně byl někdo z ženského sboru a vlastně mě řekli informaci, že existuje vůbec ženský sbor Otrokovice. Takže já jsem jim nabídla, že by tu mohli jít vystupovat. Potom, když měli vlastně festival v Otrokovicích v loni na podzim, tak jsem se tam byla podívat, co vlastně budu vyvážet. Tak vlastně jsme se domluvili na termínu, aby jim to vyhovovalo. A dneska teda jim počasí vyšlo, cesta dobře dopadla, takže ten zážitek nádherný a já věřím, že všichni ty, kteří tady zpívali, i ty, kteří přijeli jako účastníci a návštěvníci, budou spokojeni. Na tu našu Moravu slunečko vychází, na tu našu Moravu slunečko vychází, zas nám bude pěkně řád na pole a vinohrad, tam je nejvíc krás. Já jsem si to obešla i tady zezadu, takže to krásně znělo celou zahradou a všechny koncerty, které jsem tady v Senátu měla, tak měly obrovský úspěch, protože my máme z regionu opravdu co nabídnout a ty lidi se na to vždycky těší a už se mě ptají, koho zase přivezu, takže jsem ráda, že jsem mohla vyvést i Otrokovice. No nádherné pocity, protože Praha je krásná a když se tam pěkně taky zaspívá, no co je krásnějšího. Takže máme opravdu velkou radost, že se nám v Praze dobře zpívalo. A mám za to, že jsme tímto i Otrokovicím udělali velkou reklamu v Praze. Osm je kuželek, deváté král, jen jedno jsem sadil, hned jsem vyhrál. Rym tam tam, zum tam tam, okolo Bludova, rym tam tam, zum tam tam, teče voda. Tam tam tam, tam jen jedno jsem sadil, tam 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 tam, tam hned jsem vyhrál. Ano, tak jsou to skladby, které už jsou jako nacvičené a vždycky záleží potom na tom výběru toho repertoáru, aby jsme ty lidi, kteří tady přišli do Valčlenské zahrady, jako je uspokojili. A já mám za to, že co jsme zaspívali, že mělo odezvu. Takže děkujeme. No co to chce, to je jenom veliké poděkování, protože nakonec je to taky obětavost za ty zkoušky, které jako my děláme a nakonec ten efekt, ten závěrečný výsledek, když se projeví při takovém představení, no to je to nej. Když do mlyna přijeli, vidrum pum pum, na mlynáře se ptali, vidrum pum pum, šum pum pum, jede, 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 vidrum pum, hej sasa, na mlynáře se ptali, vidrum pum pum. Já mám letos ještě 10. srpna tady bude vystupovat dechová hudba Komňané a jejich soubor Podobušky a 23. srpna tady bude vystupovat cymbálová muzika Stanislava Gabriela a folklorní soubor Kalina z Babic.
Tak náš region má vlastně obrovské kulturní bohatství a má co nabídnout a já když chodím po těch všech akcích a vidím ty malé děti v krojích, jak zpívají, jak tam pobíhají, tak to je opravdu nádherný zážitek a u nás v kraji je to samozřejmě, že ty lidi jako si zpívají a jak si je to ta mentalita v nás, je to, já když teda neumím moc zpívat, tak si pospěvují také a prostě náš kraj je bohatý tady tímto národním bohatstvím, tím kulturním bohatstvím. Dnešní den jsme velmi rádi, my děvčata z Moravy, že se vám tu všem líbilo naše ženské zpívání. S radostí vám dnes nejvíc zaspívali z plných plic, s radostí vám dnes nejvíc zaspívali z plných plic děvčata z Otrokovic.